Na startovní čáru prvního ČES Krakonošova cyklomaratonu se postavilo přes 300 milovníků cyklistiky a neměli před sebou žádný lehký závod. Museli zvládnout 131 km dlouhou trať s převýšením přes 2200 metrů. Původní myšlenka byla, aby trať vedla přes všechny členské obce, které jsou sdruženy ve svazku. Z důvodu, že probíhají opravy silnic, tak tohle nebylo možné. Závodníci měřili své síly na trase, která začínala v Trutnově, pokračovala kolem Hrádečku přes Žacléř až do Polska. Dalším stoupáním se závodníci dostali na pomezní boudy a sjeli do Pece pod Sněžkou. Právě teď stojím podle organizátorů na nejtěžším úseku trati prvního ČES Krakonošova cyklomaratonu. Postupně se zde přes 300 závodníků pokusí zdolat 30% stoupání. Po nejtěžším úseku trati následoval zasloužený sjezd do Prosečného, přejezd do Hertvíkovic, kde se už závodníci napojili za počáteční trasu a opět zamířili do centra Trutnova. V závěrečném spurtu pod lažebních kostkách pěší zóny se prosadil Michal Kukrle. Ten jako první protěl cílovou pásku se skvělým časem 3 hodiny 35 minut a 6 sekund. Trať mi moc nevyhovovala, kopce jsou tady moc prudké a dlouhé, to mi moc nesedí, ale nějak jsem se s tím popral a vydržel jsem tam a přežil jsem to a potom ve spurtu se mi to podařilo. No. O vteřinu za ním se cílem prořítil i Michal Boroš z Tábora v závěsu Martina Hebíka z Příbramy, který o pouhé 0,2 sekundy porazil čtvrtého Jakuba Svobodu. Se ztrátou pouhých 42 minut na vítěze se v cíli objevila Vendula Kuntová. Je pěkné, závod se mi líbil, byl pěkný počasí, tráj, takže super. Neměla jsem žádný místo, který by mě nějak nevyhovovalo, takže asi celkově se mi líbila. Akorát ten sjezd pražský, tam je rozbitá slunce, ale to bylo pro všechno stejný a v horách se nedá s nic jiného čekat. Pak už následovala milá povinnost odměnit vítěze všech kategorií a užít si poslední okamžiky vydařeného prvního ČES Krakonošova cyklomaratonu. Organizátoři doufají, že se ze závodu stane tradice a všichni se sejdou i příští rok. Pro televizi Drak, Gabriela Moravcová.